Uprostřed lesů v srdci Vysočiny leží místo naprostého klidu a soukromí. Místo, které ukrývá tajemství. Hotel, který ve vás otevírá vnímání harmonie, radost, příležitost, prostor, odpočinek i práci. To jsou hodnoty, které dávají životu smysl. Celý hotel prošel citlivou a velmi precizní rekonstrukcí. Oáza klidu ukrytá v zelení láká návštěvníky v létě i v zimě. Díky čisté přírodě a nekonečným možnostem pro sport i odpočinek si hotel oblíbily rodiny s dětmi i zamilované páry na víkendy či delší dovolené. Jestli máte rádi vůni lesa a chcete podnikat a žít v krásné přírodě, naše nabídka vás osloví. Pokud máte podnikavé srdce, můžete tu pořádat svatby, firemní akce, vánoční večírky, mít kempingové stany, vzdělávací centrum, sídlo firmy. A nebo tu jen tak žít a mít to tu celé pro sebe a pro vaši rodinu či přátelé. A pokud vám něco říká, že vás toto místo přitahuje a získává si vaše srdce, tak se mi ozvěte a já vám to tady ráda ukážu. Využijte i možnost virtuální prohlídky z pohodlí domova skrze váš telefon nebo notebook. Budete-li mít chuť, sledujte mě na Facebooku, Instagramu, YouTube nebo LinkedInu. A já se na vás těším na osobním setkání. Naschledanou.